Krásný den. V poslední době dostávám víc a víc otázek k výcviku Kortač 1, který bude začínat už za měsíc a kousek, v druhé polovině října. A protože se ty otázky opakují, tak jsem se rozhodla, že pro vás natočím video. Nejčastější otázky, často kladené otázky k výcviku Kortač. Výcvik Kortač, nejprve možná řeknu, co to je, pro ty z vás, kdo ještě nevíte nebo se s tím poprvé setkáváte, je to 10denní kurz, který jde velmi do hloubky, co se týká sebepoznání, lásky k sobě, poznání svého těla i svojí duše. Při té příležitosti dochází i k tomu, že v sobě uzdravujeme hodně témat, která se týkají našeho dětství, dospívání i dospělosti. A tohle předjímám, protože vy, když půjdete na náš web a zadáte si Kortač, tak najdete, že to je výcvik celostní smyslné masáže, což je. Ale právě skrz ty doteky, právě skrz tu vědomou práci s tělem, se dostáváme velmi hluboce k sobě, do svého nitra a současně oživujeme svou duši i svoje tělo. Takže já bych popsala jako hlavní benefit toho výcviku, nejen, že se naučíte různé postupy, doteku, že se naučíte nádhernou formu masáže, že se naučíte, jak přistupovat ke svému tělu, k ženskému tělu, k mužskému tělu, ale tu hlavní hodnotu vnímám v tom, kromě toho, že třeba získáte i profesní vzdělání, i když spousta lidí tam jezdí, zejména protože se chtějí posunout ve svém životě. A právě to se děje, kdy se ve výsledku cítíte mnohem celistvější, živější, zdravější, láskyplnější i milovanější. A to vše je výsledek toho kurzu, který je mnohem víc než práce s dotekem, než práce s masáží. Navíc v tom kurzu je i mnohem víc prvků. Kromě toho, že se učíme postupy masáží a masírujeme, je tam i hodně další pohybu, tance, práce s dechem. Jsou tam různé formy meditací nebo takových vedených vnitřních cest. A jsou tam i situační, řekněme, intervence nebo situační práce se skupinou podle toho, jaké téma se objevuje, jaká atmosféra ve skupině panuje. Výcvik Kortač je otevřený jak párům, tak jednotlivcům. A právě k tomu nám chodí velmi mnoho otázek. A na ně budu odpovídat a pak i na několik dalších. Takže dneska jsem zrovna dostala otázku od páru. Nebudete nás jako pár nutit cvičit s někým jiným? To se v žádném, ale v žádném případě neděje. A já tady možná k tomu řeknu, že my máme odlišnou perspektivu nebo odlišná doporučení pro ty, kdo přicházejí v páru a pro ty, kdo přicházejí jednotlivě. Protože dostáváme i otázky od jednotlivců a ty jsou typu nevadí, že jedu sám nebo sama, s kým budu cvičit na tom kurzu, když tam přijedu sám nebo sama. Takže na to teď odpovím na prvním místě. Když jedete jako pár, tak my to vnímáme, že je to leda, že byste měli sami nějaký jiný záměr, ale že to je zejména vaše partnerská cesta. Většina párů, která přijíždí, si tuto cestu chtějí projít společně. A my je podporujeme, aby tu cestu prošli tím nejlepším možným způsobem, tak, aby ve vztahu byly posílení a stmelení. Současně se staráme i o to, aby tam nevznikla nějaká ponorka v tom páru, takže vy máte i určité formy interakcí s jinými lidmi, které ale nejsou intimního rázu, spíš se jedná o sdílení. Nebo tam někdy také děláme kruhy mužů a kruhy žen, takže si o určitých tématech můžete promluvit a prožít právě v oddělených mužských a ženských skupinkách. Takže nejste jenom s partnerem, že byste měli ponorku, ale jste s ním hodně a k tomu máte i příležitost zdravých a podporujících interakcí s ostatními lidmi. Ale vnímáme to, a pro většinu párů to tak bývá, že když jste v páru, tak je to hodně o vaší partnerské cestě, i když současně se učíte i každý sám o sobě a ukotvení se v sobě. A my jsme velmi pro partnerští. My páry velmi podporujeme, aby byli spolu. Částečně je zatím i moje a Richardova, se kterým vedu ty semináře historie, kde my jsme ve své době byli jako pár a jezdili jsme na spoustu seminářů. A často jsme byli opravdu nuceni, abychom spolu necvičili jako pár,
což vnímáme, že není dobré. A i vlivem toho jsme si vytvořili takový přístup, který páry podporuje. Co se děje, když na kurz přijíždí samotná žena nebo samotný muž? A my máme na Kortači mix obojího. Pak to vnímáme, že je to zejména o vás a o vaší cestě. A vy poznáváte sami sebe skrz setkání s dalšími lidmi. Jednotlivce podporujeme, aby v průběhu kurzu střídali různé partnery na cvičení. Takže to není o tom, že s někým se dám dohromady a budeme zpevňovat náš vztah v průběhu těch 10 dní, ale spíš je to o tom, že jdeme tu svou cestu a na té cestě se potkáváme s různými lidmi v těch cvičeních. A ten fokus je, co to dělá se mnou, jak reaguji na různé typy lidí, jak se dokážu navnímat na různé typy lidí a tak dále. Takže ten fokus je trošku jiný, není to o budování vztahu, je to zejména o budování vztahu k sobě. A k tomu chci také říct, a to pochopitelně jednotlivci řeší o něco víc, třeba co když se mnou nebude nikdo chtít cvičit, nebo co když já nebudu chtít s někým cvičit. Tady bych k tomu doplnila, že my nikoho nenutíme, aby za každou cenu se zúčastnil. Vy máte prostor zůstat i stranou, pokud to tak budete cítit, z jakéhokoliv důvodu. I tomu věnujeme na kurzu prostor, abychom pojmenovali kontext, kdy vás spíš podporujeme, abyste šli do toho pole a zúčastnili se, anebo kdy i vnímáme, ne, to je dobře, klidně si tady sedni na kraj a nemusíš cvičit, nemusíš se účastnit a dej si pauzu. A obojí může být správné v určitou chvíli. Takže i tomu věnujeme na kurzu prostor, kdy o tom mluvíme, jak se zapojit, ale současně, pokud je to třeba, dát si i prostor pro takové vnitřní střebání, jo, a nepodléhat tomu, že teď musím, všichni to dělají, já musím taky, tak na to dáváme velký pozor, protože vnímám, že zejména ženy mají tendenci sami sebe dostat do něčeho, čeká se to ode mě, měla bych, bude to vypadat blbě a tak dále. Jo, takže velká část toho kurzu je, že vás učíme, abyste byli citlivější a vnímavější vůči sobě, vůči svým potřebám i vůči svým hranicím. Protože tahle schopnost často v našem dětství už byla narušena. Kdy rodiče nerespektovali naše hranice, ne že by to byli zlí lidé, ale patřilo to zkrátka k tomu výchovnému trendu. Nebreč, nemáš důvod, nevstekej se, nebo ti jednu vrazím. Vždyť to nic není, jo? Kdy se vás neptali třeba s respektem, co byste si přáli, co cítíte, ale rovnou pro vás měli nějaké řešení. A takhle probíhala výchova po mnoho generací. A tam často dochází k tomu, že my se učíme potlačovat svoje pocity, potlačovat svoje potřeby na úkor nás samotných. A i přesně to se potom v průběhu výcviku narovnává. Jde to opravdu tak, že my jdeme do mnohem větší citlivosti a vnímavosti vůči tomu, co se děje v nás samotných, kdy se učíme naslouchat tomu hlásku, který říká, mně se úplně nechce. A pak ta hlava říká, to je dobrý, to dáš, vždyť to není tak hrozný. A my to známe, tyhle procesy, víme, že se odehrávají. A právě proto podporujeme každého ve skupině k takové mnohem větší jemnosti a citlivosti ve vnímání nejenom toho druhého, ale i vnímání sebe. Učíme vlastně, nebo podporujeme, aby došlo k většímu respektu v sobě. Protože když sami sebe známe, když jsme sami vůči sobě citliví, tak je nám v životě pochopitelně mnohem lépe. Cítíme se mnohem svobodnější, cítíme se svobodní z něčeho vystoupit a současně se cítíme svobodní do něčeho vstoupit. Zatímco když sami sebe nutíme, to bude dobrý, i když to tak necítím, tak můžeme i sami sobě ubližovat. Takže i to je další velké téma toho kurzu, které tam jede jak kdyby mezi řádky nebo za pozadí, ale je velmi, velmi důležité. A pochopitelně to, co se naučíte na kurzu, tak zúročíte ve vašem každodenním životě. Protože pokud zažíváte, že vám někdo překračuje hranice v tom doteku například, a to nemusí být nic dramatického, to může být, že někdo má moc rychlý dotek na vás, a to tempo vám nesedí a překračuje to vlastně hranici toho, co je vám příjemné. I když to není nic zlého, nic špatného, nic dramatického,
tak prostě ten člověk třeba má jiný rytmus v tom, jak se pohybuje tou rukou a vašemu tělu to nesedí. No ale když se naučíme postavit se za sebe v těchto chvílích a říct třeba zpomal, zastav, tak tahle zkušenost my ji pak přenášíme do našeho každodenního života. My najednou i tam si dovedeme říct, dokážeme se ozvat a je nám mnohem pohodlněji. My pak už nemusíme z mnoha situací vystupovat a odcházet, protože je nám tam nepříjemně, ale my můžeme v tom prostoru zůstat a jak kdyby odsunout to, co je nám nepříjemně. Jo, že ta dynamika je, že když se nedokážu za sebe postavit, tak z mnoha situací a z mnoha interakcí musím jít pryč. A to pryč často je i za cenu určité samoty a osamělosti. Limitu. Limituju sebe. Druhý přístup, který vám chceme předat, je, že když se něco děje nepříjemného, tak já se ozvu. A já si ten prostor udělám. Já nebudu ustupovat, ale já zůstanu tam, kde jsem a dovolím, aby ustoupilo to, co mně se nelíbí. A to je dovednost, je to vnitřní nastavení. A je obrovsky cenné, když tohle umíme, protože to opravdu zúročíme v každém aspektu našeho života. Osobní život, pracovní život, cokoliv děláme, cokoliv tvoříme, tak tohle využijeme. Dává nám to mnohem větší stupeň síly a svobody. A to je obrovský benefit, že právě toto i na kurzu posilujeme. Pak jsou tady další otázky. A někdo se zeptal, a není těch 10 dní moc dlouhých? Nebudeme se tam nudit? Ještě nikdy jsem se nesetkala s tím, že by se na 10denní výcviku Kortač někdo nudil. To je výcvik, který je tak plný aktivity, dění, vnitřních prožitků i vnějšího dění, že naopak možná si chvilku budete přát, že byste se tak jako trošku rádi zanudili. Opravdu na 10denní výcviku nehrozí nuda a nepochybně vám to uteče velmi rychle. Budete mít pocit, že byste tam raději zůstali ještě mnohem déle a pravděpodobně budete mít i pocit, že jste za těch 10 dní toho prožili jak za rok svého života. A opravdu tolik věcí ve vašem vnitřním i vnějším světě se potom posouvá a dává do pohybu. Pak jsou tu i takové praktické obavy. Například ženy se ptají, v průběhu kurzu očekávám menstruaci a na výcviku se dělají i intimní masáže, vaginální mapování, co s tím? My s tím zacházíme zcela prakticky a jednoduše. Na kurzu jsou k dispozici i takzvané menstruační houbičky, které umožňují právě i tu intimní práci, vaginální mapování, vaginální masáž. A je to velmi pohodlné, ta houbička je měkoučká, netlačí, je to něco jiného, než je tampon nebo kalíšek a vlastně to umožňuje právě i tu vědomou práci s tělem a s masáží, právě i co se týká intimní masáže. A pak je občas i obava, nebudu na kurzu nejstarší. Na Kortači máme celé spektrum, co se týká věku. Od těch nejmladších, a to většinou bývají lidé 20+, po přijíždí někdy i lidé 80+, 70+. A za mě je moc krásné, když si tuhle zkušenost dopřejeme v jakémkoliv věku. Pochopitelně ti 70+ jsou v menšině, není to jádro skupiny. Ale já určitě chci pozvat nebo podpořit každého, kdo jako pochybuje o svém věku. Nejsem na to už moc starý, nejsem na to už moc stará, ne. A za mě tohle stojí za to zažít kdykoliv. A už jsem slyšela tolik žen i mužů 70+, kteří říkali, wow, jako super, škoda, že jsem tohle nezažil nebo nezažila dřív, ale ono to nebylo. Zaplať pánbu aspoň teď. Takže opravdu se nebojte, ať jste v jakémkoliv věku, musíte být plnoletí, ale není tam žádná horní hranice, od které byste na výcvik už neměli chodit, nebo to nebylo vhodné, naopak. Co ještě? Tohle jsou asi nejčastější dotazy, které mě zrovna dnes napadly. Pochopitelně je toho celá řada. A kdyby vás nějaké další otázky napadly, napište mi je do komentářů a já na ně budu reagovat, buď to ve formě psaných odpovědí, nebo k tomu i později natočím ještě nějaké další video. A pokud byste měli jakékoliv dotazy k výcviku, které třeba nechcete sdílet veřejně, napište na e-mail info@denisapalečková.cz, kde se také můžete zeptat,
nebo se poradit, jo? Říkáte si, je to pro mě vhodné, není to vhodné, co tam můžu čekat. Zkrátka, dejte nám vědět, co se vám honí hlavou, protože některé myšlenky a obavy jsou skutečně zcela, zcela zbytečné. A nebo zkrátka zjistíte, jestli to pro vás vhodné je a není, s čím vám to může pomoct, jak vás to v životě může posunout. Jak možná slyšíte z mého hlasu, já bych doporučila výcvik Kortač všem ženám a mužům a často toto dělají i absolventi, že vnímají wow, jako tohle bylo nejlepší vzdělání o sobě, o mém těle, o sexualitě, ale vůbec o životě i o takových těch jako duševních dovednostech, sebevnímání, sebepoznání, to, jak fungujeme ve světě. Je to kurz, který je velmi léčivý a velmi podporující a který nám umožňuje, abychom i ve svém životě naplno rozvinuli svůj potenciál. My se také i zejména v druhé polovině kurzu díváme i na to, jak využít tu vědomou práci s tělem a tu navýšenou hladinu energie, kterou v sobě najednou máme, k tomu, že se zaměřujeme na to, jak chci žít svůj život, co chci ve svém životě prožívat, co chci ve svém životě tvořit. Protože stojí za to využívat svou životní sílu vědomým způsobem. A tak se někdy pak právě i vlivem těch impulzů z výcviku otevírají nové životní cesty, nové horizonty, nové možnosti. A tím chci znovu zvědomit, že je to o mnohem, mnohem víc než masáži. I když, jako řekněme bonus, si odnesete opravdu mnohem lepší pochopení toho, jak funguje moje tělo, jak se otevřít do prožitku radosti, potěšení, jak podpořit svoje zdraví díky vědomé práci s tělem, psychické i fyzické, a jak i ve výsledku mít mnohem bohatší intimní život. Takže ze srdce vás zvu a pokud je něco, s čím byste potřebovali poradit, na co byste se chtěli zeptat, napište do komentářů anebo na e-mail info denisapalečková.cz. Jinak na webu denisapalečková.cz v kalendáři akcí najdete i aktuální termín. Budu se na vás moc těšit. Thank you.